Ivan Lendl se narodil 7. března 1960 v Ostravě a stal se jedním z nejúspěšnějších tenistů historie tohoto sportu. Získal 8 grandslamových titulů a chybí mu pouze vítězství z Wimbledonu, kde byl dvakrát ve finále. Od roku 1986 žije ve Spojených státech. Při své návštěvě rodného města se setkal s primátorem Janem Dohnalem a povídali si o společné lásce ke sportu. Spíš míčový sporty pro mě než atletika. Strašně rád se na atletiku dívám. Vždycky si to nechám, jako si to nahraju a pak se na to dívám i na tu zlatou tretru a je to fajn. No. Velice sleduje, se vám to říká, pane primátore, ostravský hokej. No tak, hokej. Tak samozřejmě. Primátor také Ivanu Lendlovi nabídl vyhlídku z věže na Ostravu a on ji s radostí přijal. Z radnice jde dobře vidět například sportovní areál, kde s tenisem začínal. A tam uprostřed té zeleně, to je nové centrum kultu, kde se začínal hrát. Ale to je strašně blízko, že já když se dívám na ty bazaly, když jsme chodili, jsme šli tamhle nakonec sadu na most a pak jsme přešli, pak tam byla nějaké nové moc jenom pro pěší. Ivan Lendl se samozřejmě zapsal do pamětní knihy města a převzal dárky, mezi nimi i obraz Eduarda Ovčáčka. Slavný tenista je už od roku 1997 čestným občanem města Ostravy. Tomáš Kořistka, televize Polar.